se jen pochcel, posral a hanbou nad svým zvráceným životem zdechnul. Budulínek nebyl rád, nebyl nerad, bylo mu to tak nějak fuk. Nasral si mě, ale takhle to skončit nemusel. No což... Pojďte to zbudit domácí tým, který si chce zabojovat o cenu v rozstřelu. Na místa přidáte se. Pozor! Kluci ze Ctiboře předvedli moc pěkný útok, ale já si myslím, že i kluci ze Ctiboře musí uznat, že loňili sebe na vás.